Ahoj, já jsem Oli a v tomto díle se budu věnovat vedlejšímu kvantovému číslu. Vedlejší kvantové číslo se matematicky odvozuje z hlavního kvantového čísla. A to je tedy n. A proto vlastně matematicky vidíme v té definici, že nabývá hodnot od 0 až po n minus 1. A vedlejší kvantové číslo určuje takzvaný typ nebo tvar orbitalu. No a tady bohužel většinou budete muset znát právě definici, co to ten orbital znamená. Základní jednoduchá definice zní, že orbital je místo nebo prostor s nejvyšší pravděpodobností výskytu elektronu. To znamená, pokud si tady představíme ten atom, tak tady máme někde jádro a samozřejmě prostor vymezen nějakému orbitalu v nějaké sféře, to znamená, když si tady nakreslím nějakou sféru, tak někde tady v tomhle prostoru bude prostě větší pravděpodobnost, že se bude vyskytovat nějaký elektron. A tomu prostoru, kde víme, že tam někde asi ten elektron je, tak my říkáme právě orbital. V Schrödingerově rovnici je to takzvaná vlnová funkce, to znamená, má to i základ v té matematice. No a existují čtyři, zatím jako takové hodně známé, nebo prostě existují čtyři dané orbitaly, a to jsou orbitaly S, P, D a F. No a ty se dají matematicky zapsat právě pomocí čísel. Mám tady takzvanou, říkám tomu, překladová tabulka, ale prostě to znamená, že pokud nám vyjde, že existuje typ orbitalu 0, znamená to, že je přítomen orbital S. Jakože 0 znamená S. No a já jsem teda řekla S, P, D a F, které se teda vyskytují v dnešních známých prvcích. Jenomže už to vypadá, že tady máme jakoby nové zprávy, že vědci již byli schopni dokázat, že existuje i právě už existující orbital G. Je to něco, co je teda jako ještě něco jakoby úplně nového. Nevím, jak moc, jak dlouho to vydrží, to znamená, jaká je existence elektronů, které by se vyskytovaly v orbitalech G. Přesto jako teoreticky zase existují další. To znamená, pokud by existoval další orbital o vyšší energii, tak samozřejmě bude existovat orbital H a jeho číslo nebo vyjádření matematické bude 5 a tak dále. Takže teď samozřejmě v tom našem úplně známém, řekněme těch stabilních prvků, které máme, tak existují orbitaly S, P, D, F, které odpovídají matematickým hodnotám 0, 1, 2, 3. No a já jsem stejně tak řekla, že nejen to, že vedlejší kvantové číslo označuje typ tvar orbitalu, ale taktéž, že je to další číslo, stejně jako hlavní kvantové číslo, tak ono vlastně je důležité pro tu energii daného orbitalu, čili i toho elektronu, který se v něm vyskytuje. Tedy tyto dvě části nebo tyto dvě charakteristiky může popisovat a popisuje to vedlejší kvantové číslo. Pojďme si ale vyzkoušet už menší příklad, abyste věděli, jak se vlastně s tím vedlejším kvantovým číslem pracuje. To znamená, tady mám napsáno, že se budeme bavit o sféře L, která tedy odpovídá hlavnímu kvantovému číslu 2. Pokud si nejste jistí, o čem teďka úplně mluvím, tak se podívejte na moje předchozí video o hlavním kvantovém čísle a tam vám už bude více jasnější, proč vlastně tady používáme třeba tady to písmeno a tohleto číslo. No a pokud tedy máme tady tu matematickou definici, tak vidíme, že pokud bude n rovno 2, což je právě náš případ, tak 2 minus 1 je 1. To znamená, vedlejší kvantové číslo se rovná jedničce, ale nesmíme nikdy zapomínat, že všechny stavy toho vedlejšího kvantového čísla, ty možné, jsou od 0 až po to n minus 1. Čili máme dvě hodnoty toho vedlejšího, toho L-ka, a to je tedy 0 a 1. Proto ve sféře číslo nebo písmeno L, tedy 2, existují dva typy orbitalů 0 a 1, což jsou tedy orbitaly S a P. Konkrétně tedy napsáno, byly by to konkrétně orbitaly 2S a 2P. Zkuste mi tedy do komentářů napsat, jaké typy orbitalů budou existovat ve sféře K a třeba ve sféře N. Takže sféra K a sféra N. Tak si můžete být jistí, že poté budete schopni odpovědět jako na všechny otázky ohledně vedlejšího kvantového čísla.